Dělení číslem 6, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jste vypočítali rychle a správně. Vybarvěte žlutě, tak uvidíme. Vypočítejte. Zavřete oči, já budu zase diktovat příklady. A kdo bude rychlejší než já, tak to bude fajn. 54 děleno 6? 9. 60 děleno 6? deset, dvanáct děleno šesti, dvě, dvacet čtyři děleno šesti, čtyři, šest děleno šesti, jedna, třicet šest děleno šesti, šest, čtyřicet osm děleno šesti, osm.

oči otevřete, tak jestli jste stíhali, tak to je fajn. No a až budete tohleto dělat do sešitu, jsem zvědavý, které příklady. Jestli jenom tyto dva, nebo někdo byl rychlý a správný i v dalších příkladech. No a kdyby to bylo žluté všechno, no tak to, bude bylo, to by bylo úplně nejlepší.